Dobrý den, v dnešním speciálním díle bychom vám chtěli představit simulátor Cool Fire Trainer. O co se vlastně jedná? Dostala se nám do rukou velmi zajímavá věc. Oslovila nás jedna americká firma, Dvořák Industries, která vyrábí tyto simulátory. Tato firma se věnuje tomuto oboru už řadu let, ale do nedávna se zaměřovala pouze pro ozbrojené sbory a vlastně profesionální použití a relativně nově vstoupila na civilní trh s produktem, který je cenově mnohem dostupnější. A jedná se v podstatě o simulátor střelby pro jakoukoliv reálnou zbraň. V současné době má firma v portfoliu své výrobky pouze pro pistole, s tím, že v podstatě na tom profesionálním použití to vyrábí i pro dlouhé zbraně, ale zatím v rámci ceny se tyhle jako cenově dostupné adaptéry na to civilní použití dělají pouze pro ty krátké zbraně. O co se vlastně technicky jedná? Jak jsem říkal, je to pro pistole. Je potřeba říci, že vždycky ta sada je určená ke konkrétní typu zbraně. To znamená, my tady máme k dispozici sadu pro ČZ Shadow 2, kdy ve zbrani se vymění na místo původní hlavně jejich hlaveň a jejich vratná pružina. Ta pružina je o něco slabší, ale ne o tolik. Veškeré kouzlo v podstatě spočívá právě v té hlavní, kdy ten vnitřní objem té hlavně je vlastně zásobníkem stlačeného plynu. Používá se zde CO2, v pomocí to plnění probíhá pomocí tlakových lahví určených na paintball. Plní se to od ústí a v podstatě funguje to tak, že jakmile dopadne zápalník na tu zadní část, té hlavně, nebo toho simulátoru, tak dojde k otevření ventilu a plyn je vpuštěn do toho plynového válce, který v podstatě vysune tento píst, který nakopne závěr směrem vzad. Tím vlastně způsobí to reálné chování, že ten závěr letí poměrně velkou rychlostí dozadu, takže to má poměrně reálný zpětný ráz a dojde k znovu natažení spouštěvého mechanismu díky tomu, že vlastně proběhl ten funkční cyklus zbraně. To znamená, ten cyklus je absolutně stejný jako u ostré zbraně při střelbě ostrou municí. Základní obsah sady obsahuje ten adaptér samotný, který tvoří ta hlaveň, vratnou spruhu a v podstatě to ostatní je víceméně příslušenství, kdy jsou zde různé nástroje pro demontáž, náhradní těsnění a tak dále. Je zde vazelína na ty závity, lepidlo na zalepení. V podstatě, co jsme si ještě neukázali, tak je příslušenství, které se montuje na ústí, a to je piezoelektrický laser. Ten lze rektifikovat pomocí dvou červíků, to znamená, vy si to vlastně nastřelíte na tu konkrétní zbraň, tak aby vám to chodilo přesně. A ve chvíli, kdy dojde k tomu zpětnému rázu, nebo tomu, kdy udeří zápalník na ten píst, tak dojde vlastně k aktivaci toho piezo laseru a objeví se na terči laserová tečka. A to si ukážeme dál, jakým způsobem je vlastně možné to využívat. Dále máme v sadě tyhle adaptéry, které slouží do zásobníků, tak aby vlastně jsme mohli zbraní střílet bez nábojů, tak aby nám vlastně prázdný podavač nevystavoval střeleckou pohotovost. Pokud tam dáme úplně prázdný zásobník, tak vlastně dojde k vystavení střelecké pohotovosti po každém výstřelu. Sada taky obsahuje dva adaptéry na malé tlakové lahve, tak jak vidíme tady na obrázku. A na ty velké tlakové lahve je v podstatě
určen tenhle adaptér, z kterého se potom přímo plní na ústí vlastně objem té hlavně. Plnění, jak jsem avizoval, probíhá z této lahve pomocí adaptéru, kdy láhev by měla být takhle svisle dolů. Stlačíme ústí hlavně proti adaptéru a odejmeme. Tím se nám vlastně přepustí plyn do objemu té hlavně. V tuto chvíli si můžeme na ústí nainstalovat tento laser. Zde je v podstatě jedna otáčka závitu, takže je to velice rychlé. Nyní je ta zbraň připravena ke střelbě, s tím, že samozřejmě můžeme střílet jak bez zásobníků, tak s tím zásobníkem s adaptérem, tak aby jsme měli vlastně reálné tvrdé zbraně, případně mohli přebíjet více zásobníků. V případě, že použijeme ten prázdný zásobník, tak nám bude zůstávat vlastně po výstřelu závěr v otevřené zadní pozici na záchytu. Můžeme si předvést, že je v podstatě jedno, jestli střílíme v SADA s pouštěvým napínání, po vložení prázdného zásobníku, závěr zůstane vzadu, vložíme jakoby plný zásobník, spustíme záchyt, pokračujeme ve střelbě. A ten objem plynu v hlavně vydrží zhruba na asi 20 výstřelů a potom je potřeba demontovat ten laser a znovu naplnit objem hlavně. A případně je možné použít příslušenství, které teda ovšem není součástí té standardní sady. Jedná se v podstatě o tento adaptér, který nám zvětšuje ten prostor pro ten plyn, kdy nám to vydrží zhruba na dvojnásobný počet výstřelů. Navíc je zde výhodou to, že to plnění je vyosené vůči tomu laseru. To znamená, nemusíme ten laser demontovat pro to plnění a můžeme to plnit přímo. Nevýhoda je ovšem jednak v tom, že musíme to vždy demontovat při výměně té hlavně, protože tu hlavně vytahujeme směrem dozadu. Toto samozřejmě se montuje směrem na tomu, nebo je přimontováno na tom ústí. A druhou drobnou nevýhodou je v podstatě cena toho adaptéru, která je v podstatě zhruba 50% ceny té kompletní sady. Samozřejmě vás asi napadlo, jakým způsobem je možné využít ten laser a na jaké terče je to možné vlastně používat. V té základní sadě v ceně jsou to reflexní terče. Je to v podstatě reflexní materiál, takový, jaký se používá na různé dopravní značení, který velice dobře odráží dopad té laserové tečky, takže ho hodně zvýrazňuje. Je to velice jednoduchý, v podstatě rozmístím si kamkoliv ty terče a střílím na to. Je to takový nejjednodušší způsob. O level výš je v podstatě, jsou nějaké elektronické terče. Ty teda nevyrábí přímo ten výrobce, který dělá tento adaptér, ale dělá to například firma Lizramo. Jedná se v podstatě o nějaké elektronické zařízení, kdy si můžu zvolit různý režimy, kdy to buď to zvukově nebo vizuálně zobrazuje ten zásah na tom terči. Je to vlastně citlivý na ten laserový poprsek, to znamená, pokud se trefím do toho terčíku, tak to vydá buď to ten zvuk, nebo to blikne. Asi ještě o level výš je v podstatě varianta, kdy se dá koupit software a vysokorychlostní kamera, kdy v podstatě si tou vysokorychlostní kamerou nasnímám nějaký záběr doma v místnosti, kde si rozmístím různé terče. V tom softwaru si na počítači označím, co je pro mě terč a můžu si označit i zóny. A ta kamera vlastně snímá dopad toho laserového paprsku na ty terče a vyhodnocuje mě následně ty zásahy, případně ten čas a tak dále. Tím pádem už je ten trénink v těch domácích podmínkách velice reálný. Nejvyšší metou samozřejmě toho je použití různých profesionálních simulátorů, to znamená, mám nějaké projekční plátno, kde se mi odehrává nějaká promítaná scéna a já do toho vlastně střílím
a ten software nebo ten simulátor mě vyhodnocuje ty zásahy a podle toho přizpůsobuje tu scénu, ale to se samozřejmě už bavíme úplně v jiné cenové relaci a tohle je vlastně na tom civilním trhu prakticky cenově nedostupné. Jaké jsou vlastně možnosti využití toho adaptéru nebo toho simulátoru? Samozřejmě primárně je to určený právě na domácí trénink. To znamená, i ten název Cool Fire v podstatě apeluje na sušení té domácí střelby. To znamená, používám to v interiéru, v pohodlí domova, namísto toho, abych sušil nefunkční zbraní, tak suším se zbraní, která se reálně chová. A já buď můžu využívat toho laseru a nějakých terčů, případně můžu střelit i bez toho laseru a vlastně vnímat jenom obraz mých řidel, co mi ta zbraň dělá při tom výstřelu a jak ji vracím do záměrné, jo, jak přenáším a tak dále. Další využití je samozřejmě někde na střelnicích nebo u různých lektorů střelby, tak zase, že učím nějaký žáky v podstatě zacházet se zbraní, jak manipulace, to přebíjení, tasení, spouštění a tak dále, kontrola toho spuštění, nebo můžu si kontrolovat, jestli při tom spuštění právě nestrhávám a tak dále. Můžu simulovat různé závady. Pokud do toho zásobníku dám nějaký fejkový náboj a vlastně vystřelím, tak ten náboj se bude snažit nabíhat do komory, nicméně tohle žádnou komoru nemá a tím pádem dojde k závadě. To znamená, musím vytáhnout zásobník, obtáhnout závěr, odstranit ten spříčený náboj, opět doložím zásobník, pokračuji ve střelbě. Že v podstatě s tím můžu nasimulovat veškerý možný závady a to reální použití, manipulaci a tak dále a tak dále. A co je nejdůležitější, tak dělám to s reálnou zbraní. To znamená, mám ten stejný spouštěvý mechanismus, váhu zbraně, ovládací prvky, všechno, na co jsem zvyklý, u té ostré zbraně, tak vlastně ten simulátor mi přenáší do té mé konkrétní ostré zbraně. Možná si někoho z vás napadlo, proč se ten plyn plní do hlavně a proč se vlastně neplní do nějakých zásobníků. Právě ten systém, kdy se to plní do těch zásobníků, je ten profesionální, která ta firma vyrábí. Nicméně to zařízení je cenově mnohonásobně výše a bylo by vlastně na tom civilním trhu zcela nedostupné. Jaký jsou vlastně provozní náklady toho celého? Díky tomu, že spotřebním materiálem je zde pro mě ten stlačený CO2 plyn, což je velmi jednoduché v podstatě v nějakém shopu, kde se řeší paintball, airsoft nebo něco takového, kde tu lahev naplňujou, koupím si nějaký jednu, dvě lahve, můžu to prostě točit, vydrží mi to na hodně dlouho. A ty ostatní věci v podstatě jsou, nějaký spotřební materiál tam je, jsou to v podstatě takové koncovky, do kterých naráží ten zápalník. Ty koncovky se opotřebovávají, výrobce se snažil jít tou cestou, aby se neopotřebovávala ta vaše zbraň, ale aby se opotřebovával nějaký spotřební materiál. Tím spotřebním materiálem u běžného náboje je jednorázová zápalka, která je prostě na jedno použití. Tady je to v podstatě koncovka toho pístu, do které naráží ten zápalník. Ona se samozřejmě časem deformuje, takže se to mění. Ty koncovky je samozřejmě možné dokupovat u výrobce nebo u distributora, takže tohle je spotřební materiál, samozřejmě nějaké různé těsnění, je to tlakový systém s vysokotlakým plynem, to znamená, potřebovává se mi, nebo stárne mi to těsnění, takže zase měním nějaké těsnění. To je vlastně ten spotřební materiál, který je nutný pro ten provoz toho adaptéru, ale nejsou to samozřejmě nějaké velké částky. Poté, co vystřelíte samozřejmě ten určitý počet ran, tak v systému dojde tlak. Ten závěr už je pomalý, až v podstatě nedokáže natáhnout ani ten spouštěvý mechanismus. Nebo případně můžete předem doplnit po nějakém počtu výstřelů, který si vyzkoušíte, ten tlak plynu. Můžete zase pokračovat v tom tréninku. A
každý asi zajímá, jaká je cena toho adaptéru. Ten adaptér se u nás zatím oficiálně neprodává. Ta cena je zhruba v přepočtu kolem 10 000 korun za tu sadu. V případě toho expandéru, který nyní zvětšuje ten objem toho prostoru, tak jak jsem říkal, zhruba 50% té ceny té sady, to znamená okolo 5 000 korun ten adaptér, který ovšem není nutný pro to použití. Ta prvotní částka pořizovací se může zdát relativně vysoká, nicméně díky tomu, že ten následný provoz je velmi laciný ve srovnání s čímkoliv jiným, pokud mám ostrou zbraň, třeba v dráži 9 mm Luger, a k tomu si pořídím třeba vršek v malorážkovej adaptér, tak abych vlastně ušetřil za ten provoz té zbraně, tak má to samozřejmě několik výhod a nevýhod. Pokud budu mít ten malorážkový adaptér, tak pořád musím jít na střelnici, což jsou pro mě nějaké náklady na cestovní, startovní a tak dále. Pořád platím nějaký náboje, které zase až tak nejlevnější nejsou. A navíc nemám reálný zpětný ráz té zbraně. Ta zbraň se chová úplně jinak. Jak jsem již zmínil, v současné době toto zařízení není dostupné na trhu v České republice. Nicméně uvidíme, jaké budou vaše ohlasy a reakce. Můžete nám psát na naše e-maily a v případě toho, že by se ukázalo, že by ten zájem o ty produkty byl, tak zvažujeme to, že bychom zastupovali tuto značku pro Českou republiku. Montáž probíhá velmi jednoduše. Je potřeba zbraň rozebrat na rozborku nebo provést rozborku běžného čištění. To znamená, vytlačíme u Shadow 2 čep pomocí nějakého nástroje. Sundáme závěr. Z závěru vyjmeme vrtnou spruhu s vodítkem a původní hlaveň. Namísto toho tam vložíme tuto hlaveň stejným způsobem jako tu ostrou. Z vodítka sundáme původní vrtnou spruhu a použijeme vrtnou spruhu z té sady a tímto vodítkem směrem dopředu. Tady je potřeba se trefit do vybrání v závěru, takto. A závěr nasuneme zpět na rám zbraně. Zasuneme zpět řídící čep